Čusli, já jsem další videjka a dneska tady máme další videjko z naší série Smaky. Ahoj. Ahoj. A dneska, lidi, konečně jsme vymysleli teda název, no my ho nevymysleli, vymysleli jste ho vy a pak jste to i zároveň odhlasovali, protože jsme vybírali z těch nejlepších názvů, co jste tam teda dali. A vybrali jsme, no vy jste teda vybrali, sorry, vybrali jste Ven Maky Craft, takže to by měla být teda asi název pro tuto sérii. No, nám se to taky líbilo, takže my jsme celkem rádi. No, a nicméně, lidi, dneska budeme dělat hodně velký věci, protože dneska už konečně budeme farmařit. Smaky u minulýho dílu, který když tak by the way máte, když tak v popisku videjka, nebo nahoře v kartě se to tam bude, snad to nezapomenu. Maky tam je krásně hezky bojuje. Dneska budeme hodně farmařit, konečně jsme tak nějak zjistili, my jsme to potom jako v tom nechtěli pokračovat. Zjistili jsme, že když momentálně budeme teďko kecat s tou holkou tady z týhletý Heidi, tak ona nám teď komentálně by měla dát nějaký věci. Maky, když tak ty to máš u sebe, ne? Já už to mám u sebe. No, Maky to nějak náhodou udělala. Já tak omylem jsem na ní klikla, no. Se mnou mluvila, já jsem to samozřejmě nečetla. Hejle, mám něco novýho. Právě taky to. A proč jsi to sebrala? No jen tak. Takže jdeme se to kouknout, Maky vám to rovnou ukáže. V podstatě v minulém dílu jsme taky zároveň zjistili to, že všechny questy musíme dělat oba dva zvlášť. Bohužel. Takže no, musíme to všechno dělat zvlášť a já taky teda v podstatě ty věci dostanu teďko taky sám. Takže asi tak, ty máš u sebe, ne? Jo, já to mám u sebe, ale nedám ti to. Cože? Dej si pro to. Cože, tak jo. Nicméně, až ještě pro to půjdu, budu muset, když hodíte like a když podpoříte tohoto sérii minulého videjka, je přes 1000 lajků, u Maky je přes 500 lajků, což je taky paráda. A je to fakt super, že máte rádi tuhletu sérii. Nicméně, jdeme se na to vrhnout, když bude 800 lajků, bude to paráda a jdu konečně si s ní teda pokecat. Takže, no, jako konečně. Jak se jmenuje? Jade se ona jmenuje. Jo, tady ona, jak jsem ti slibovala, tady teďko naučím tě crop farming, takže budeme teda se učit, jak teda tady můžeme farmařit, konečně. Takže tady se na ní to zeptáme. Ona mi tady říká nějaký kraviny. Takže si máme udělat 3x3 nějaký místo, ve kterém teda budeme evidentně asi farmařit. Co takže jsi vybrali? Máš tu? Máš motiku? Mám motiku. Tak jestli chceš, tak můžeš udělat 3x3. A jo, já jsem teda taky ale dostal. Ale já potřebuju u toho ještě vodu. Jo, já mám taky. Hele, počkej, tak já ti udělám takhle doprostřed, aby jsi tam dal vodu. Já tady jenom koukám, co všechno. Jo, jsem takže vodu. Jo, dám tam vodu. Bucket. Ten když v podstatě, jo, to je v podstatě jedno, jestli tam bude ta voda, protože byste to budeme zavlažovat tady tou konívkou. Dej tam tu vodu. No jo, fajn. No, takže 3x3, to je 4x4. Nech mě bejt. To je moje taktika, jo? V pohodě. Jak zajímavý, dej nový další ten, další dřevo tady máme nový. Dobře, takže jdeme to teda zasadit. Máme tady teda, dostali jsme vodní takovouhle konívku. Potom jsme dostali takovouhle teda motiku a hardy turnip seeds, takže můžeme asi pozor! Hustý. Takže ne, my dostaneme 3x3 semen z toho, takže to dejí vždycky někam do prostředka a takhle dostaneš 3. To je dobrý, hustý. Počkej, takže ještě tady to uděláme. Už mi to zničí. Já už nemám místo, takže já ještě mám dvě, ale tak já to tam nechci mrdlat. Tak tady, počkej, ještě šup a šup, teď to jde do prostředka, dobře. Paráda. A kde ještě? Třeba tady, houbu pryč, šup. Dobře. A máme to, tak super. Takový a kryploidní pole. Nevadí. Nicméně, my jsme lidi zjistili, já možná trošku méně nahlasím hudbu, my jsme zjistili, že v podstatě všechny věci, kterými tady momentálně teďko vyfarmaříme, tak potom hodíme do čestky. A když to hodíme do té česky, tak ono se to automaticky prodá a my za to získáme v podstatě nějaký peníze, který vidíte teda nahoře vpravo. Což je docela takový zajímavý nápad. Měli bychom si možná asi vzít vodu do toho. No. Máš to taky v tom? Jo. Když já tam teda 0%. Ale tohle musíš dělat každý zvlášť. No vidíš, tak já jsem to právě říkal, že to, že právě ta voda je zbytečná. No a co, to je pro efekt. Pro efekt? Chápeš, prostě když hraješ Minecraft, tak prostě potřebuješ vodu. Ale jo, já to chápu. No, já si myslím. To ta klasika, aká jsme kvůli tomu ztratili jedno semínko. Jako kdyby ti to vadilo. Jo, vadí. jinak jsem teda viděl, že prej takhle, když to zalijem, tak v podstatě se můžeme jít vyspat a
No. A ráno už to bude, jo. Mělo by to být jakoby trošku povědostný. Ale my máme teprve 2 hodiny odpoledne. Já vím. No a je příště, protože to jak to bude takhle povědostný, tak to bude muset zase znova zalejt. Dobře. Koukám, ta konívka 11% skvělá, já to zkusím znova naplnit. Já tam 9. Jo, znova se to naplní, takže já jsem si myslel, jestli se náhodou nezničí, ale furt mám 11%, je to divný. No. Já mám 9. No. To je divný. Ok, ale počkej, promluvíme s tou Jade, jestli schválně nějaká novinka. Dobře. Počkej, ahoj. Hey, again looks like you don't have... Jo, aha, my máme dát 9 hardy turnips. Což je tady tohoto, takže to až to vyroste, taky jasný, to máme dát. Jasný, takže čekáme prostě. No, tak bohužel. Tak jdem něco dělat? Bohužel, musíme počkat. Jo, musíme počkat. Musíme asi počkat, no. A jenom ještě takovou věc, zjistili jsme teda, že asi budeme muset někde kupovat potom nějaký věci, jako na jídlo. Protože momentálně, jak si můžete všimnout, docela dost nám ubejvá teda hunger. A všechny věci, které tady jako můžeme jíst, tak nám sice přidávají jako nějaký hápka, to je hunger, to jo. Ale když v podstatě jeden nebo dva kousky v podstatě hned sníme, tak nám to začne jakoby ubejvat ta část, kolik by nám to mělo přidávat, což je docela zvláštní. Že když jsem tady třeba před chviličkou jedl jabko, tak jsem tam měl, že mi to přidá 3 hungry, ale momentálně, jak můžete si všimnout, mi to dá jenom půl, což je celkem zvláštní. A hlavně se prodlužuje ta doba, kdy chcete něco jíst, čušat, tak je to dlouhý, než něco s ním. Až teďko prostě jsem to snědl, a jenom polovinu mi to přidal, což je takový docela na prd. Takže já mám takovou malou teorii. Že... Ano, Venda přemýšlí, ano, já přemýšlím, pozor na to. Mám takovou malou teorii, že když tady potom budeme mít nějakýho toho farmáře, který nám bude třeba prodávat věci, nebo nějaký jídlo a podobně, tak nám třeba bude prodávat nějaký jídlo, který nám bude přidávat víc hungru a tyhle ty věci, co jsme jakoby v fúzovkách si vypěstovali, Maki to jenom ukradla farmářům, ale to je jedno, tak že to budeme spíš jenom prodávat, si myslím. Ale je to možný, asi bych moc o tom nemluvila a necháme se překvapit. A nebo tady budou třeba nějaký věci, že budeme moc třeba i vařit. Dobře. Takže Maki bude kuchařka. Nebudu kuchařka. A proč ne? Nebudu kuchařka. Nechceš být moje osobní kuchařka? Nechci. A proč ne? A budeš vařit i ty mě? Jo. Kecáš. Všechno dělám v reálu, co? No, ok, a myslím si, že asi můžeme počkat. Jo, ještě vlastně v podstatě, tady Maki, to vlastně bys mohla říct ty. Co? Že jsme si tady udělali takový kolektory. Jo, to je prostě na vodu, když prší. Jo, já opět říkám, že nějak rozvede. Ne, to je na vodu, když prší. No a máme z toho v podstatě čistou vodu do těch lahviček. Já mám tady čistou vodu a tohle je taková ta špinavá voda z jezera. Takže v podstatě, když nám do toho hezky naprší, tak z toho můžeme získat hezky čistou vodu. No a teď už v podstatě musíme jenom počkat, než nám to teda vyroste. No, moc nám to teda nevyrostlo. Jako koukám, že to ještě teda moc nevyrostlo. Schválně, já mi to můžeme zalejt, koukej. 50, něco 50% tam bylo. Kde? Já nevím, předtím se nám to, mě to tam ukázalo, když jsme se probudili. Jo, to bylo, že jsme jako spali, ale to... Aha. V podstatě můžeme to znova teda zalejt, takže já si to znova zase zalejem. Dobře. A v podstatě půjdeme zase asi s Maki pracovat. Momentálně tady s Maki se snažíme zdolat tady ten velký kopec, protože tady bychom si právě chtěli udělat nějakou vesničku. A chtěli bychom to mít teda jakoby v jednom layeru, nebo jak to říct, v jednom patře, nebo jak to mám říct, prostě Maki, vysvětli to. No, prostě v jedné rovině. Jo, to je to slovo. Dobře. Takže to v podstatě chce mít takhle udělaný, takže my se teď tady snažíme trošičku zdolat, aby jsme to tady měli hezky v jedné rovině, takže... Jo, asi zase jdeme tady s Maki makat a snad nám to za chvilku teda vyroste, že se budeme moci někam posunout, no. Tak jo, mám tady další, už to je. Už nám to vyrostlo, paráda. Super. Tak jo, tak to berem. A čím to mám brát, normálně rukou? Jo, no má to vykopej. Já jsem se právě bala, že to abych to nezničila. Já taky jsem to jako nejdřív zkusil, víš co. A, no, a dá se to i znova zasadit? Jde? Já nevím, já spíš tam. Myslím, že asi ne, protože jak jsem teďko viděl, tak jako by v podstatě... Pak to nejde. Já jsem viděl, že v podstatě my získáváme... získali jsme vodních.
od no, té jedné holky, takový balíčky se semínkama. A když jsme to tady měli, nevím, jestli to tady někde máme. Hej, my tady máme Summer. Summer kde? V téhle té velké česce. No. Je tam taky ten Pitels a je tam napsáno jakoby jo, osmidenní. To jsou na 8 dní, že 8 dní se budou dělat. Jasno. Ale můžeme to dělat jenom v létě. A kdy poznáme, že je léto? Máš to nahoře vlevo. Jo, už to vidím. To máme teď momentálně jaro. Ale chci říct, že my dostáváme takovýhle prostě, dostali jsme takovýhle semínka a jenom tyhle ty evidentně můžeme nějak tady dávat. A v podstatě my jsme předtím tady měli smaky nějaký semínka, úplně totálně random. Já jsem dostala z hnízda papír. OK, docela fajn. A jak jsme právě měli smaky, ty semena, tak tam u nich bylo napsáno, že nemůžeme zasazovat, že si je musíme koupit. Jo. Takže to právě... Počkej, já je mám, já jsem je zase získala. Jo? Jo, tyhle ty. Takže v podstatě my musíme... Kde seš? Nahoře. No, tamhle, jo. Tady. My musíme mít vždycky Kajtě. Nějaký semena, který si koupíme a ne jakýkoliv chceme prostě. Ne, to jsem ti nechtěla dát. To je houba maky. To jsem ti nechtěla dát. Dobře, tak tady máš houbu zpátky. Tak jo, tyhle ty semena. Já chtěla zasadit. Tady to vidíte na tom, že can't be planted, buy the seeds from shop instead. Takže v podstatě my musíme mít takovýhle balíček a ne takovýhle semínka. Takže toto v podstatě můžeme vyhodit úplně random. Hej, no, dám si to. Tak, já to nechci. Ne, já jsem to tady vyhodil úplně kamkoliv. Yeah. Tak, počkáme teda ještě 20 sekund, než se to teda otevře a dáme jim teda tyhle ty blbosti. Kolik jich máš u sebe? 29. To si máš zrandu, ne? Ne. Já jich mám 23. A dobře ti tak. No ne, že to je hrozně moc, že jich máme dost. Jo, jako jo. Víš, co teďka dělám? Já si chci udělat normálně lopatku a dávám tam tu řepu. Nevím, jestli jsem chtěla hřepovou lopatku. Já jsem se chtěl říct, Maky, že z řepy mít lopatku nebude. To neexistuje, dobře. Sakra. OK, tak jo, tak jí to půjdeme dát. Pojď, Maky, jdem to dát, už otevřela. Už otevřeli, jdeme nahoru. Ne, já se tam zase seknu. Já taky. Ale počkej, já jsem pravým tlačítkem na ní dala. Ale má už venku. Máme to, bla bla bla, I should probably tell you that you can sell whatever jo, you grow. Ježiš, tam to, jo, já jsem jí flakla. you can buy them. Hej, dala mi to na 5 dní. Bílej sáček. Hej, to chci vyzkoušet. A zrovna na 3 to je, jo. Počkej. Počkej, ty jsi taky jsi ťukla? Ano. Aha. Ona venku, já, co? No. Má se portla, co? Dobře, tak jo, tak tam teda dáme taky tohoto, turnip, ok. A jenom chci říct, že ona mi řekla, já jsem se teďko přečet, ona tam psala, že, jo, počkej, teď tu vodu dáme teda do háje. Ne. Dobře. Ona mi tam řekla, že můžeme si koupit právě od toho chlápka, od toho jejího kámoše, toho Julifa, nebo jak on se jmenuje, takže si můžeme koupit právě, ty jsi to zandala, Ježišmarja, ty jsi jaký degeš, takže si od něj můžeme koupit právě nějaký ten bin, do kterého můžeme dávat tyhle ty věci a můžeme to prodávat. Máš to tam někde nebo ne? U něj. No, počkej. On mi tam říká strašně moc svět. I'm tired of all that hard work. Jo, on momentálně nemá otevřeno? Jo, no, od 9. Já vím co. Proč? Ona je dneska sobota, on má otevřeno v sobotu? Ne, on sobotu dneska otevřeno nemá. Nemá, no. Ježišmarja. A to chci zkusit, Maky, jo, počkej, můžu to teda zalejt. Bašku. Co? Vidíš tady něco? Takový divný kosky? Ne? Tak to vidím asi jenom já. Tady vidím, ne, už tam nejsou. Tak viděla jsem tam fialovo-černý kosky. Divný. Jo. Hele, pojď, jdem to zalejt. Jo, vlastně, já jsem zapomněla, že se to musí zalejvat. Právě. Ježišmaja, já mám jenom jeden hunger a jsem hrozně pomalej. Já dokonce nevidím! Ježišmarja, co? A máš jídlo u sebe? No nemám a hlavně jsem dostal, víš co jsem dostal? Nějakej sad blindness, jmenuje se to, že jsem jako nemocnej, unavený, exhausted mám u sebe na sobě napsáno. Už to snět? Až teď. A mám ještě fun blindness, ale tak dobrý. Tak já ti něco přinesu. Je to v cajku. Hele, tak jdeme zkusit se vyspat. Sice máme možná 12:20. Proč nemáme brambory opečený? Hele, ono to jde. Koukej. Jako... My můžeme spát. Koukej. Ale vyspal ses jenom ty. No pojď, já jsem vyskočil, pojď. My můžeme spát kdykoliv chcem. Ne,
Jo, fakt že jo. My můžeme jít spát, kdykoliv prostě chcem, tak to je paráda. To je blbý. Jakoby v podstatě takhle to funguje ve všech těch farmářských hrách, podle čeho je tohle ten modpack vlastně dělaný, no. Jasný. No, ok, takže počkej, tak mu to teda prodáme tomu cápkovi tečko? Bychom mohli, viď? Co prodáme? Jo, vlastně už můžem. Koupíme si vlastně tu věcičku, to jsem chtěl říct. Jo. Možná bychom si mohli koupit jenom jednu, ne? Nepotřebujeme jich víc. Ale mě to určitě napíše pak taky, že jo? Buď, anebo počkej, co tady tohle ta Jade? Remember that grass when we eat blablabla. U ní teď komu tady nic nemůžem dělat. On má otevřeno od 9.30. Ježišmarja. Jsme Bože, prostě tady moc rychlí, no. Hrozný, no. No, nevadí. Ok, tak já se taky napiju. Chci tady starat bossa hrátku. Jo, tady starej se o sugar cane, Maky se tady hrozně o to stará, to je... Až mně se to strašně líbí totiž, jak to takhle posetý okolo té vody. No já vím, no. Já vím, je to divný. Ale, tak já se aspoň napiju, v cajku už mám 7.20, ještě počkáme 2-3 minutky a máme to v podstatě hotový. Jo, tady jsme to teda trošičku teda zkosili, tadyhle ten kopeček. A dohodli jsme se teda s Maky, nebo spíš takhle, Maky to rozhodla. Já? No. Nebo ty? Ty. Jo, myslíš, jo, no jo. Povídej dál. Že v podstatě tady ten layer, jak to říct, no ten layer prostě bude konečný, že tady takhle tím tohle takhle skončíme, kde máme vlastně ty čestky, takže tyhle ty dva layery ještě teda budeme muset potom skopat, ale myslím si, že z toho bude celkem hezká planina. A jo. Můžeme si potom tady nějak udělat, že můžeme třeba udělat cestičku, koukej, hele, můžeme udělat cestičku. Je, vlastně jo, mohli bychom. Kladle, počáteční. Ale já neumím designovat, takže to bude zajímavý. Nevadí. No, ok, hele, 8.30, kolik on dvíhá? 9. Až 9, ještě 30 sekund. Bože. Tak já si vezmu ty tvoje brambory, dík. Dobře. Uvidíme, jestli tam třeba bude něco, že bychom mohli konečně třeba koupit si tady nějaký barák, který by nám dával jídlo. Bylo by to super. Jo, to asi ne. Hele. 5, nebo takhle, 59, 9, takže máme 9.00 a můžeme s ním teda shopovat. Super. Kde to tady teda máme? General Store, to ne, Animal Ranch, tak ne, Shipment Box, potřebujeme 16 dřeva na to. Jakýho? Je to úplně jedno. Tak tady ho máš. Máš 16? O, 27. Tak já to koupím. Dobře. Shop, myslím si, že to budeme potřebovat jenom jedno. No, budu v to doufat. Hele, vypadá to takhle. A kam to dáme? Já nevím, jak to bude veliký, tak to dáme sem. Podle mě jeden blok, jak má čestka. Jo. A jsi si tím jistý? Doufám v to. No je to takový baráček, je to taká stáj, mi to tak přijde. Vypadá to jak baráček, ale počkej. Hele. Jo, dobrý, fuj. A cože to je? Ale vypadá to hezky. Pravým tlačítkem na to, nebo jak? Nemůžu. A nebo hardy... Jo, to se jim do toho dává. Aha. Dobré. Jo. No a co s tím? No. Takhle to tady, měli bychom to takhle nechat a měli bychom potom dostat prachy. A mám tam dát všechno teda? Já jsem tam dal všechno. No a... jíst to nemůžeš, ne? No, nemůžu. Já můžu. Tak si třeba nech jenom tak 10 nebo... Dobře. Uvidíme, kolik dostane peněz. 10 jich mám. U sebe. Tak jo. Hele, pojďme se vyspat rovnou. Dobře, očkej, já to chci dát jenom do čestky ještě. Já jsem právě zvědavý, kolik dostaneme peněz, nebo jestli se... OK. Dostala jsem 18 coinů. Já 23. Tak jo, já tam dám tím pádem všechno. Ty tam všechno. V podstatě za jeden jsme dostali jeden. Jo. Ježiš, tak to... Počkej, můžeme tam dát úplně všechno, co jsme si tady dali? Zkus to tam hodit. Počkej, já tam dám ryby. Hoď tam ryby, já tam... Hej, fakt, že tam jde dát všechno. No tak aspoň to prodáme, hele, tady třeba cooked pork shop. Schválně, zkusím taky prodat, kolik to bude mít hodnotu. To nemůžu. To můžeme jenom jíst. A pumpkiny. A nebo je možný, že jakož je to uvařený, tak to nemůžem tam dát. Ale pumpkiny tam, jo, asi jo, je to dost možný. Už jsem tam dala hodně věcí, pojď se vyspat, chci víc peněz. Já chci ještě malobery tam hodit, veď. Hej, ty se, to jsou zrovna taky moje. Nemůžem to tam dát. Dobrý. Malobery nejde, počkej, kde jsi vyspala jenom ty. Chci říct, kolik to, mám peněz? Kolik? 4108. Co jsi Co jsi tam dala? Já ne, jo, dal jsem tam ty ryby a pak jsem tam dal ještě pumpkiny. Co?
Evidentně to je teda drahý, no, ale já tam teda dávám skoro všechny jabka. Tak. Jabka. Já se jdu vyspat. A dá se tam dát vít? Klasicky. Nedávej to tam. Ale vít se tam dá taky. Ne. O, dobře, 1400. Tak dobře, ten... dala jsem tam jenom pár. A já tam dám taky vít. Všiml jsi teďka, vlastně celý let's play teďka je o tom, že furt jdeme spát. 7508. Běž do háje. Že vlastně chceme jenom peníze a furt chodíme spát. Ale svým způsobem je to fajn, protože nám jo, potřebujeme zalívat kytky. No jo, my jsme to nezalili. My jsme dementi, my tady jenom takhle prostě děláme takovýhle věci a my jsme to nezalili. A či je to chyba tvoje? Ne, je to tvoje chyba. Ne, je to tvoje chyba. Ty jsi to tady nezalila. Ne, co já? Pojď třeba, nebo snad nám to neuschlo, jako jestli zkusíme. No já v to doufám, že ne, když tak je to tvoje chyba. Hele, pojď spát. Jo, hned. Jak jo, hned, nechává to tam. Tak. Hele, on vypadá, že to fakt uschlo. No. No já nevím. Ale pojď ještě zalej, radši to zalejem, ještě uvidíme. Sa to neuschlo. Jestli to uschlo, tak jsme teda pěkně v řiti. Já nemám vodu. Ale ono to ani zničit nejde. Což je docela zajímavý, jako. Tak budeme v to doufat, no. Tak, okej. Okay. Máme to teda zalejtý. Já se potřebuji napapat. Potřebuješ se napapat, tak se napapej. A chci říct, kolik mám penízku? Ne, nechci. O, počkej, dobře. Já mám 7800. Já mám 10400. Jdi do hajzlu! Pardon. Počkej, já jdu ženu, jo? Čeště na to, já jdu ženu. Hezky. Ne. Tam hodím ten vít. Ne. Ty jsi... To jsou moje víty. Ne, já to je si... moje. Hajzle, nech toho. Ne. Ještě pět, ne. Ještě pět den. Dobrý. Já tě zabiju. Jdem spát. Ah, bože můj, bože. Tak jo. No, takže budeme mít aspoň dost peněz. Na závěr videjka si aspoň můžeme koupit jednu věc. Ale fakt to asi chcíplo. Dead bush. Jo, je to mrtvý. Ne. A čím to můžeme skvat? Jo, aha, tím siklem. Jo, a jo. Tou kosou v podstatě to tam můžeme no, dát pryč. My jsme to zabili. Ježiš, více nejhorší maky. Vašek to zabil. My si teďko musíme postavit něco, ze kterého dostaneme právě tyhle ty semínka. Co? A ona nám je nedá? Ne. Co? A byly ty semínka důležitý? No byly, no. Já si myslím, že ne. Lidi, ale to teďko už dělat dneska nebudeme. To dneska, uděláme v mém videu. Dneska si myslím, že jsme to teda celkem pokonili, ale aspoň jsme teda přišli k penězům. Kolik máš peněz? 10508. 13 983. No, ty jsi mi vzal všechny víty. Aha. Ty seš potvora. Jo. No, dobře, takže tak. Lidi, máme dost peněz. Příště budeme určitě tady rozšiřovat naší malou vesničku. Budeme mít konečně víc peněz. Bude to větší zábava. Budeme dělat hodně dalších věcí. A Maky se teď zkusí mě dohonit v penězích. No, nicméně to bude všechno. My se uvidíme někdy příště u Maky. Příště. Ne, počkej, já chci ještě vědět peníze. U dalšího dílu? Ne, chci vědět ještě peníze. 18188, už to můžeme ukončit. Hajzlu! A bože můj. Tak jo, my se uvidíme příště a zatím se mějte. Tak jo, čus!